Víš, že už to ani není vtipný, mě to je nějak jedno celku. Ne, ne, ale to je nevím, no. Možná kdyby tě furt někdo nezabíjel. Že? Jako mě. Kurva, to jsem zabil sám, protože už jsem měl dva životy. Za mnou běží ten zastrojný čuk. Cípni. Dobře, jen cípni. Já houpíš lambitlama. Ty vole. Valo to, než mu ta cesta nic neudělá. To Teslu se ty musí tady zabitnout 3 rány. He, zabij mě, tempe, nebo někdo, nebo já si tady zabiju. Počkej, já si tady zabiju lávou. Já si potřebuji se snad tu Teslu, abych měl víc náboje. Zamčeno, au. Teslu zim. Já jsem za tebou, ty vole. Aha, to jsem už neviděl, ale vůbec. Dobrý. Kudy dál? Hop. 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 Přeskákal jsem na růst. A jsem úplně na začátku, to mimo sebou. Tady nahoře je mník hajzl. Už není. Jak jsi zastal nahoru? Jo, tady jsi. Ale je nahoře mník. Jo, ale předtím tam byl ještě ten černý. S tím samozřejmě skočil do lávy přece. Počkej, chce to trochu dál. Batucha uhni, já tě nezabiju. To je divnej zvuk tady. To bylo dobrý. Martuka mohl snajperoval dynamit. Locked. To nemohli zabít. Musíme sem dál, no. Tam se dá skočit. Nevím, neskoušel jsem to, já vím, že se dá skočit tady z té strany. Respektive tady je cesta. Oj, oj, oj. Co tam je, Pavlo? Pomoč. Jo. Tím se nedá se sejmout, chcípni. Chci si dřepnout. Tahle hra opravdu není pro klaustrofobiky. No. Hlavně ten hajzl, tam jsem se baví já. Hoši, slagama. Nice. Bacha, tamhle ten. Jich. Tahle. Díky. Je po něm. Ha, jo, jsem tady. To byly jednoduchý skoky. Tak gargoyle trochu se stáhnem, ať může zahus. Pojď dolů. Pozor, pán nejvíc fraků, pán nejvíc fraků se stahuje, že jo? Třeba tu už teď nechodil. Nejsou psy, já se o ně postarám. Pěkně se na ně postavej, dej jim najíst. Prdele, já už mám zbraně jenom dynamit, to haj. No, tady jsou asi troje gargoylové. Tak utéč, já mám. Dobrý, no, děkuji. Jen mě někdo zapalte, proč ne, že jo? Já mám dynamit, já ti budu. Vůbec, nevadí. Tak a socha, hop. Co s tou sochou? Proč se tam házíš? Občas... Není gargoyle, kdyby to byl gargoyle, tak už se dávno změní, víš? To jsem, když v tom předchozím levelu jedna byla a nezměnila se, respektive. Tak to jsou laky. Chceš helpnout? Ne, nechci, děkuji. Ty průběh tady, suverénní. Máte všichni klíč, jo, doufám. Já nemám klíč. Samozřejmě. Když tak na ty tlusťochy, když si kleknete, lehnete, tak oni vás netrafí. Já vím. Ale nejsou tu dveře? No, jsou tady. Počkej, a jenom náhodou, kdyby mě chtěli zabít. Bacha, pustil, o a ruce. Au. Kuda, co mě to zabil? Asi ty ruce. Ne, ještě. Kurvení míši. Výhodně. Kardova. Zavěř. No a spadl dolů. Chudinka malý, srad na něj. Na gargoyle jsou dobrý zápalný věci, protože jakmile člověk zapálí, tak už to automaticky. Jo, flare gun. Dobře, zapálil jsem vrt. No nevadí, já jsem vlastně štiklej kor. Už mám, jsem umřel, ale neumřel. Vezmi štěstí. Oj, to je hustý ten zvuk. Který? To je z toho chrámu.
čekáš? Hele, tady je naše stará známá kostra. Je. Jsem chytnul. Jú, kdo pak nám to umře? Žudovnitř. Jdi za tebou. To prdele jde po mně, čoko zasranej, zapraň se. Je tady life leech. Ty vole, chcípni čoklad. Sorry. Tady je takových věcí, tady je takových věcí jako... On přijde a zabije mě, ty vole, úžasný. No tak nechci... No jako já tady střílem po psovi po všem, tak se nediv. Tak tady se to naskává. Ale tady je konec, nemusíte, jestli nechcete. Počkej, já si vám ještě hůru dol. No, můžeš to zmáčknout. Ten Bene, chci si říct ještě nějakou zbraň. No chtěl bych, no ale... Tak já počkám, ale tak dělej. No tak dělej to. Já to běhnu za tebou. Tak nemusíte zpátky. Běžím, skáču si. Šest majstrovský balíček. No to by se mi hodil. Nevíte někdo, jo já mám Tesla Gunus, dobrý. Návoj do Tesla Gunus na 30. To je správný elektrikář, už můj jel Tesla Gun. Jenny, to je. Co je vlastně jednotka Tesla? To je Weber na metr čtvereční. Co to bylo? Jaký Weber? Weber na metr čtvereční. Ježiš, doprdele, ten jsem sletěl. Chyba. Tak to můžeme zvonit. Mami, mě o tvůj ovladač nezajímá. No to je druhý problém. Ještě vědět, co je to Weber. Ježiš, počkej, teď tady zbude matka, protože je šílená prostě. Weber to je jednotka vlastně indukčního magnetického toku. Když neříká takhle strategy, please. Tak to můžete dát, že to byl do prd. Prosím.